Čau lidi, zdraví vás Tomík.cz a vítám vás u nové série, kterou budu hrát tady s Jokerem. Na lidi. A budeme hrát čarovný Minecraft. Přifařili jsme se na server k Gamerovi a Mentovi a zkusíme tady něco teda vytvořit. Sice ještě nevím co, ale určitě to bude něco mega, mega velkýho. No, kde začít? Kde začít? Třeba tím, jak vypnu teďkon ukazatel čonku. Ukazatel. Já jsem si zmáčknul totiž F9, že jo, a tím se zapíná ten voxel. Jo, jasný. A ono mi Já to teď jsem ukazuje si musel chunky. nastavit fraps na F12, protože taky jsem nevěděl, čím se to vypne. Tak dáme střih, pauzu, nebo... Počkej, já to přenastavím. Dáme třeba na F11, to dáme. A tohle dám. Tyhle, dolů. Tohle a. Controls. Home, Voxel, F9. Dobrý. Frap stále jede. Paráda. Jo, vypnul jsem to! Okay. Dobrý. Takže jsme na čarovně Minecraftu. Budeme čarovat. Čáry máry. Jsem Harry Tak Potter. já, co jsem si díval, tak odsaď znám jenom Soul Shards a Tamcraft. A minimapu. A minimapu, no. I když to je taky nová, ale teďka ji dali i do toho, do Ultimate Packu, takže to už taky znám. A gamer si tady snad vydupal i ty, teda vydupal, dal si sem vláčky, že proto stojíme na kolejnicích, kde jsou mezery na vykolejení vlaku. Přesně, teďka byla noc, tak jsme to tu zakempili na kolejích. Vytáhli jsme postele a zabivokovali jsme přes noc. Běžně nosím po kapsách postel, víš jak. Jo, já taky, to je úplně... To je prostě to je základ. Běžná věc, někam jedeš. Třeba do Prahy nebo tak, je noc, tak vybalíš postel a vyspíš se do rána. Nic, tak půjdem něco vymyslet. Nebo aspoň Čeče, najít. nevím, extra biomes tady asi nejsou, co? Extra biomes tady myslím nejsou. Je Ty škoda, ty jsou jsem tu tak nejhezčí. trošku šmejdil po světě, ale ty jsem tu neviděl. Tak jako je to na tobě, kam půjdeme. A koukám, že jsme šli každý na jednu stranu. Kádu za tebou. Ale počkej, počkej, tam v dálce tam vidím nějaké ledové hory. Takže by přece jenom tady byly extra biomes tamhle tím směrem. A Taky to jsem tam myslím... viděl právě ledovec. Au. Já A tam myslím... potřeboval bych poštelovat jídlo, tyjo. Jo, počkej, tak to mi dal taky nějaké melony, ale... Fakt? Sakra, kdysi... Jo, už tě vidím. Nějaké Už mě melony v nevidíš. startu, nějakých 22. Jsem schovaný. Vidím, ono to ukazuje tady ty... I metry, I jak když si se daleko. krčím, tak to ukazuje. Počkej, zkus se skrčit. Jo, i když se krčíš. Tak to je hloupý. To... Nemůžeme hrát na schovku. Vybleju nějaký melony. Ne, vyblý ty melou nechci. To trošku snovím. Tady hraje hezký music. Já nevím, mě gamer říkal, že máme jít nějakých 500 až 2000 bloků od něho. Fakt? A... No, zase, ať si tam moc neto nalezem do zelí. Takhle. Počkej, jak si můžeme blíz do zelí, když tady není co těžit? Jako technické mody tady nejsou. To ne, to je fakt. Tady jedině automaticky těžit. Nevím, ale říkal mi to takhle. Ale vlastně v Towncraftu je taková ta teď přidaná To pickaxe, takový ten stroj, jak to ne? těží. Jo, už vím, nějaký ten mining board, nebo No, tak no, nějak. no, no. Nebo arcane board. Tam je u toho ta hungry chest, že jo, a ono to sbírá. Tady je volku! Škoda, že na minimapě na serveru nejdu zapnout ty entities. To je myslím nějaká ještě jináčí minimapa. Myslím od Voxelu. Ona se dá přepnout, že si dáš M-ko a tam si dáš minimap options a Jo, potom je jo, tam textura a můžeš si ji změnit jako na tu od Raye. Race minimap. jo. Jasný. Jo, takový létající ledovec. Ale
Krávy. Fakt nevím. Jo, ještě tady mám waypoint, včera jsem se byl podívat, kde bydlí Kogi. Tak mi tady svítí a ten je od nás 1100 bloků, takže OK, taky. Waypoint nebo deadpoint? Naštěstí jenom waypoint. Deadpoint, ten je kousek vedle. Ten je nějakých 653 metrů. Protože jsem se tady připojil a v noci si mě tu podávali různí ti Jakási stvoření. jakási prapodivná stvoření, goblini a fuj, radši nemyslet. Tady Hedge radši v noc má ani první neleží. achievement. Get in wood. Jo, a teď benchmarking. A počkej, já si taky vezmu nějaké dřevo. Něco natěžíme, ať to jenom nechodíme. A stejně nevím, kam to zapíchneme. Do Prostě plot? půjdeme a když se nám to někde bude líbit, tak... Proč Jasný. boucháš vlky? Já nebouchám vlky. On kňučí a má malý ocásek teďko. Tak by mi vlezl určitě do cesty. To já ne, já mám zvířata rád, ještě by na mě někdo poštval srstku s Kubišovou to ne, to nejde. Tak jo, tak až se někde Kámen, zabít. kámen, kámen, To kámen, jo. zde. Ty jo, že bylo v té komedii nebo No, tak ty nějak. jo. A já jsem ji vždycky rozkoukal a vždycky jsem u toho usnul, takže akorát vím, že z toho se používají hlášky, začíná noc, drž hubu a takhle. Ale nikdy jsem to nedokoukal až do konce. Ono to zase tak vtipný není jako ten film, jako je to takový suchý humor, ale jako ty hlody tam jsou dobrý, no. Hele, já bych šel pořád na ten, na west, na Dobře. západ bych šel pořád. Takže jak tak koukám, tak ty koleje vedou ze severu na jih, očividně, tak bychom mohli jít na nějakou jinou stranu teda. OK. A zase možná asi nějak rozumně daleko, ať se pak na ty koleje můžeme napojit. Jo, tady a poštolem meče uděláme. Uděláme kuchátka, vezme si sebou krávu. Vidíš, to bych taky mohl. Hele, ti tady máš meč. Díky Moink. moc. Tak jo, tak tady mám meč. Tady máš meč. Dobrý Tady den. mám meč. Tady mám. Já chci meč. A máš i sticky, ty chci zpátky. Díky. Tak a krumpáč. Chceš krumpáč, kameny? Asi jo, kamenný krumpáč by se hodil. Ať si můžu nakupovat kameny a pak vyrábět vlastní. Tady máš kamenný krumpáč a lopatu. Tady, tam. Kde? Tady vzadu. Jo, tady. Super. Tak, A můžu se vím, jaké vyrazit. moci sem přidám už, až nebudem hrát. Přidám si Jaký? inventory tweaks. Jo, no, to teďka jsem taky zjistil, že tady není. A to je úplně Masa. úplně úžasný mod. Nebo Co úžas. myslíš? Asi nás budou lidi hejtovat, když budeme zabíjet delfíny, co? Takový roztavilý stvoření. A počkej, to je žralok, tyjo! Ne. Ne, jo, to je žralok, tyjo. A to je taky žralok. Tak ty můžeš. Umři, umři. Umři. Doufám, že z tebe vypadne nějaký žraločí maso. A zbohatnem na tobě. Jo, nějaký ty... Jo, teď Dobře, jsem tě málem hitnul, ty. zkusu. A Reynok, ten je taky angry? Ne, není. Co To z byl nich padlo? žralok, ty. Zuby nebo? Jo, zuby. Z toho se dá udělat nějaký ten ozubený meč, vlastně. To nevím, to jsem. Armor se z toho dá dělat... Chain chestplate se z toho dá dělat. Jo, a ozubený meč, no. A armor se z toho dá dělat. Chainmail se z toho dělá. Tím uzmrným mečem to bych asi moc nechtěl dostat. Zkusíme, je tady PvP? Já myslím, že jo. Počkej. Buchni mě, ale Jo, rukou, prosím tě. už tě vidím, už tě vidím. Není. Není. Aha. To bude nuda.
Já vím, on gamer totiž nemá, on na FTB bylo totiž PVPčko za prý, že jo, tak jsem ho tam pořád mlátil. A to jestli on Jo, my rezmentem, jdeme na špatnou stranu, my jsme řekli, že půjdeme na West. jo, jdeme na East. A jestli hraje gamer s mentem, tak to se mu možná ani moc nedivím, že vypl to No. PVPčko. Hele, Creeper? Ona už je Jo? noc zase. Tak zase vybalíme postele. Můžem no, někam, kde to bude vypadat bezpečně. Abych řekl, že poblíž vody by mohl být klid. Jsem tady u kaktusu, takže... Tak. Takže Hi. když přijde nějaké monstrum, tak si třeba o něho rozpíchá. Hi. Jo, já už ležím. Jo, další den. Zatím si to dáváme, zatím nás nic nepotkalo. Jo. Srbácky přispáváme. Zatím jsme skilleri. Z postele bav. Pláme na Mount Everest. Sakra, jsem tady zahučel pod led. Dobrý. Jsi našel nějakou tu ledovou kejvku, jo? No, to jsem si původně myslel, ale přitom jsem jenom špatně šlápl. Akorát už jsem mi někde Co zmizel. Jo, vidím tě. prachovský skály tohle? Jo, už budu nahoře. Tap tap tarada tarada tap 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 tap. Jo, tarata, jsem nahoře. Joker, který je tak šikovný. By mě zajímalo, jestli je nějaký mod, jakože ti to tam přidá do Minecraftu jako nějaký vysoký hory, ale lezeš na ně, na takový parkour, jakoby. Že Tak to lezeš, nevím. jakoby na Mount Everest třeba. A tady je ten čarovný strom. Paráda. Modrý. Už jsem se tu taky vyškrábal. Jo, Silverwood. Nebo Silver Tree. Počkej, já se musím najíst a už mi dochází melouny. Já až tak mám melouny, až tak mám jedno maso. Si s tou najdeme určitě nějaký zvířectvo. Já tu mám nějaký škorpion. A to se nedá jíst. Já myslím, že potom máš poison snad, když to sníš. Jo, to je to jeho žihadlo, Sting. No. Hele, jak slezem dolů. Nevím, tak musíme si... Tamhle to vypadá schudně. Musíme si nějak poradit. Ale tam to nevypadá špatně, ten les s těma vysokýma A tam je tam vesnice, jde jedlama. vyčorovat vesnici. OK. Teď jsem si říkal, jestli to náhodou není spawn, tady jsou jiný ty souřadnice, jak je to No. Trošku jsem si polámal pastelky, necítím nohy Cože? a nežiju. What? Počkej, počkej, kde mě to... Ale já bych neměl být až tak daleko. No počkej, když nosíš postel u sebe, že jo, tak si na Jo, tak... No. 400 minus 500. A ty jsi tady zahučel někde dolů, viď? 244, 232. Tak já tady počkám u toho Jo, ledovce a je to 400. teda 400 a minus 500. 400. Ty Takže jsi zahučel úplně sakra. dolů nebo jsi jenom někde skočil špatně? No já jsem špatně skočil, já jsem myslel, že to přežiju a nějak jsem si polámal postelky víc, než jsem čekal. Jo, tak já se podívám po tvých věcech. Čkat. Jo, ono mi to vlastně ukazuje ten dead point. To bylo krátký ždí. Tak to jsem si teda myslel, že jsem větší frajer, no. Ty parkouristo. A jakože parkour mám teďka naskillený ze Survival Games od Gamera, ale... Tak i Mr. Tesař se někdy utne. Nemůže být Tenhle, zas... ten ledovec je úplně krutej, jak je skrz to vidět, jak je tam ten led. Jo. Já nemůžu najít tvoje věci. Já doufám, že jdu dobře. Minus 400, teda plus 400 minus 500. Jo, tak asi jdu dobře. Já nemáš napsaný souřadnice na tom deadpointu, abych ti sebral ty Já věci? mám, ale já nevím, který... Jo, počkej, dead point. Zkusím najít.
Že když na ně ukážeš, tak by ti to mělo ukázat souřadnice. Jako Poslední dead point, tady mám 426, 79. Tak to asi není ono. 426 No, a míst jo, minus minus. 479, jo? Ne, minus 447. Stanovou 447. souřadnici. Počkej, jak to bylo ještě jednou? 426. Počkej. 426 minus 447. Minus 447, jo. Takže někde... Tady by si měl umřít. Já se tady brodím v džunglí teďka. Je největší sandokan. Se ti nedivím, že jsi tohle nepřežil. To vypadalo relativně bezpečný a nebylo. Teorie a praxe. Jo, dobrý. Pěsátko. Ještě nějakých 350 bloků a jsem tam. Jo, tady to vypadá parádně, tak To je jdem. asi nějaký rychlý despawn, protože ty věci tady fakt nejsou. Au. Tak to si děláš srandu, mě něco píchlo pod vodou a dalo mi to poison. Jestli ten Reino, jestli jsi se nelíbil tomu Reinokovi. Hele, našel jsem část tvých věcí. Já jsem to stejně moc neměl, jsem měl akorát. Devo tu postel, že jo? Jo, no, postel a melouny, ty už se myslím sežral. Kýsa tady píská. A mám kakao. Fa? Děláme KKO? Kakajíčko. Tady mručí zombík někde. Doufám, že to je zombík teda. Tady bylo z dálky takový pěkný ostrůvek a přiblížil jsem se a normálně ti lidi všechno pokazí, tyjo. Nad tím vedla ta železnice ohavná. To kazí šuci. Jo. Tak jsem pozbíral jenom nějaký věci, no. Meč jsem našel, vajíčko, Tak. Scorpion Sting. Už jenom 180 bloků a jsem tam. Teda Minecraft metrů nebo co to je. Minecraft se měří na bloky. Ale teda pro jeden blok je jeden metr, no, takže asi. Nebo půl metra, nebo ty nevím. Paráda, už tě vidím. Fakt? Tak hlavně za mnou dnes. Jo, už tě vidím! A ty jsi přišel stylově, jsi přišel úplně odinut. Jo. Prostě jako kouzelník, když už je to čarovný Jsi Minecraft. čarovný, přesně. Ale pořádě. Papa, Facebookčík, jsem čarovný. Akorát mi moc nevyšel ten triček se skokem, ale nemůže být každý den posvícení. To byl velký jump. Ahoj. Čau, čau. No, a jako tady to nevypadá úplně nejhůř, ale zas vidle Já jsem se prachu. koukal trošku zpátky, jako kudy jsme šli. A tam to vypadá, že jak je ta hora vysoká, tak ještě na té hoře jsou tady ty stromy. Aha. Takže opravdu, opravdu vysoko. A tady ty bloky si vezmeme sebou, vole. Ano, vysvětšení. Co tu mají? Mě líp jim tak sklidit pole a vyměnit to za emeraldy. Tady je věž, je tady truhla, je tady truhla. Jsem normálně... Oh, to byla past. Prázdná truhla, tady už to někdo vyčořil. A tady to byla past, tyjo. Co? Normálně Jaká díra? jsem šel z toho domu. A teďka vidím, že naproti je domek a taky dveře. Tak jdu, nedívám se pod nohy a... A zas. Au. Jo, super, bylo mi jedno srdíčko. Tady to vypadá špatně, ne? To je hezký tady. Jo, tady bychom to někde mohli v okolí zapíchnout. Tam se bažina na severe bažina.
Tam je ten pohyblý písek, tam určitě v tom se zabydlet nechci. A s tou se dají dělat výborné pasti, ale je to sviňárna. Gamer s mentem to mají postavený kolem baráku, no. Mhm. Ha, co ten tu chce, ty jo. Ale mi o vlku. Počkej, od 17 kuřat za emerald. No, to upadne. Ale lidi. Počkej, tady jsem Hele, viděl. No. našel se ten Towncraftí podestal, jak je tam ta truhla obklopená tím obsidiánem, víš co, Jo, jo. Oh, ne! Zelený kůň, táhni! Jsem si říkal, je zelený koník. No. Je králík? Je taky zelený. A ten byl hnědej a mám ho na hlavě. Tu jsi zase umřel? Jsem si říkal, je zelený koník, to je paráda. Ale já se taky umřu, po mně jde krysa. Myší jídlo. Čekat. Tu u šefu vejpůjky. Mám poison, doufám, že umřu. Deadpointy. Já chvilku počkám. No, bez postele a v noci. To jo, no ona je noc, tě. Už tu vidím na té louce zase ty škorpiony. Tady to všechno, aha, vlkodlák, vlkodlák. Ne. Pomoc. Si říkám, to, co to je za zvuk, jo, vlkodlák. To mi připomnělo ten vtip, kde jednouký a slepý k babičce a teďka jdou a ten jednouký si cestou vypíchne o větev oko a říká tak jsme došli a slepý říká ahoj babi. Hele, našel jsem Fire Ogre. Jdem do něj, ne? Tak můžem, jestli se tam teda nějak dostanu. Já můžu umřít a nějak se začne od spawnu. No, jenže tady je to zas ohubu na té. Čekaj, já zkusím toho Farougra. Au. OK, já zkusím počkat. Já tam za chvilku jsem tam za tebou. Tady trošku. A já takovou díru bom tady udělal. on dělá boom. Já nevím. Ale dám ho kamenným mečem. Umři. Aha. I'm alive. Jsem zkoušel umátit z toho zeleného koně pěstí, ale... Tady jsou duchové? Jo, ty jsem taky viděl. Ty jo, mě to z toho normálně naskakuje už husí kůže. Vlkodlaka tady vidím. Tomu nevím, jak se vyhnout. Au. Jo, a tak na ty duchy asi jsem krátký, ale... I'm dead. I'm so dead. A okřídlení černý koně, ty jo, lítající. Já jsem se spawnul v tom ledovci, asi. Já ti vidím tady nějakých 30 metrů. Jsem pod sebou dole. Pod zemí, no. Jo. A, teď jsem tu málem zapadl, dobrý. Já chci ven. A kdybych měl lano, tak ti ho hodím, ale... Mám tak... Počkej, to tady vyparkuju. Vejčku, kuře. To tady vyparkuju, víš jak, ty. Tak to jo. Tak. Tady a... Oh. Ty zvuky se mi nelíbí. No, mně se tady nelíbí vůbec nic v noci. Ha, duch! Ach jo. A! Jo, oni to nejsou duchové, oni to jsou nějaký flame rapiči. Tak začíná skoro každá moje série. Pryč, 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 uteč! Oh. Že si říkám, nebudu umírat. Dám no, to je nějaký pavouk. I'm dead. Burned to dead. Pro změnu. V tom prvním díle vždycky tyjo, umřu nejméně třikrát. Tady zombík už... na lítajícím koni, WTF? Tady už teda trhám rekordy. Cože, zombík na lítajícím koni? Jo.
palác. Vlk. Černý kůň. Oh. To bylo rychlý. Jo, yeah, dostal jsem to zákeřně dozad. A už mi to začínají normálně vytáčet zmrci. Chápavac? Jo, fakt, zombík na černém mítejícím koni. Pořád běžím na západ. Hustý. Mám ti škorpioni? Jo, no, to si divím, že po mně nejde škorpion, když za mnou utíká vlkodlak a goblin. Pojď na západ. Jo, já tě tam vidím, jenom nevím, jestli to stihnu. Jo, trefil jsem spider vajíčkem. Jsou svině, oni po mně jdou i v... Co to po mně jde? Oni jsou daleko a stejně mi něco dává hity. Jo, on tu... Jasný, on je tu ten duch nade mnou. Já pozdravuju. Je, jsem v bezpečí uprostřed moře. Ať už je den. No, výborně. Tady kolem mě krouží nějaká ryba. Aha, jsem si až teďka všiml. Dobrý, že mi to ukazuje, kolik mu zbývá toho života. Už tě vidím a pozor, se s tomu máš tři pavouky. Jo. Necítím nohy, ale žiju. Dobrý, dokonce se i regeneruju. Tak snad jsme jim zdrhli. Myslím, že půjdem vodou, to je asi nejbezpečnější. Člověče, když jsme začali? No já nevím, jo. Ale možná už to bude taková půl hodinka. Tak buď to můžeme udělat ten první den, první díl delší. A nebo to střihneme. A já myslím, že bychom to mohli střihnout, protože... Dáme cut. Třeba teďka to bude takový strašně záživný, jak plujeme vodou. No právě. A tam vidím nějaký... Cosi koleje vodou. Tam je workbench! Proč se tvary? Tak jo, jak to střihneme, tak si to ukončí. Tak jo, tak jo? Končíme tenhle ten první díl. Doufám, že tak v tom dalším budeme trošku hejně umírat. Fail díl. No, tak to je vždycky tak. Ten pilotní díl první bývá takový... First Blood byl Tomíka, dobrý. Počkej, ty jsi tady na tom serveru, že jako první, ty jsi tady byl dřív. No ale jako teďko jako spolu jako First Blood byl tvůj. No dobře. Země na obzoru a něco mě hitlo. Ono mě něco honí. Ne. Tam budeš mít určitě nějakého ducha, ne? Ne, nějaká fish. A má jenom 6 životů, tak tu zabiju. Dobře, tak jo, takže každopádně, pokud se vám video líbilo, tak... Určitě líbilo, je to čarovný Minecraft. Jasný, to teďka fičí. Tak dejte like. Co se ještě tak říká? A koment. Like a koment, jasný. A sdílejte a odběrujte. Sdílejte a odběrujte. Ale počkáme asi ve vodě na den, to se vlkodlak. Dobře. Tak jo, tak se mějte lidi a čau. A mějte se hezky a zase někdy ahoj.